Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u siderického kompasu na měsíc únor roku 2019. Jsem rád, že se tady opět setkáváme. Mám tady už připravené anděle Vězného Avalonu, což je sada karet, kterou jsem vyrobil několik let nazpátek, ale velmi rád s ní pracuji a teď, než jsem zasedl, tak mi chodilo, že bych možná mohl něco přečíst, že to je možná zajímavé poselství pro někoho z vás. Anděle Hvězdného Avalonu nás učí něco o načasování. Věci se vyvíjí sami od sebe a když ustoupíme, můžeme být svědky zázraku. Tak, jako nás vedou v dětství rodiče, v dospělosti to mohou být andělé. Nedostatek pravidel v životě rodí slabost. Aby ve vašem životě zavládl klid, je potřeba přijmout sílu. Takže možná dnes, když tady budeme tahat kartu Anděle Hvězdného Avalonu pro vás všechny, kteří se teď dívají, která je společná pro všechna znamení na ten měsíc únor, možná to z někomu z vás pomůže přijmout právě kus té síly. Tak se pojďme na to podívat. Jaká je to oblast, kde tu sílu máme přijmout? Tak... Je to vůbec možné? Vypadl nám tady Zamakiel. Já se sníju, protože právě včera jsem Zamakiela vytáhnul ve zlatém kartopádu. Takže ho tady máme opět. Možná je to upozornění, abyste si na mém YouTube kanále překlikli o video dopředu, podívali se na zlatý kartopán, kde o Zamakielovi povídám trošičku víc dopodrobna. Pravdou je, že Zamakiel, tak jak řekněme, má poselství, je reverzní vůči tomu zlatému kartopádu. Takže když jsem točil ten zlatý kartopád, říkal jsem si, no dobře, tak jaké informace dostanou, až Zamakiel přestane v lednu působit? Jak to bude pokračovat dál? Tak zřejmě, tím, jak skončí leden, tak ten Zamakiel zvolní, přestane být tím chytákem. My jsme si tu cestu prošlápli, a tady už navazuju na to, o čem jsem hovořil ve zlatém kartopádu. My jsme si tu cestu prošlápli. Na chvilku jsme odložili tu radost a řešili jsme nějaké věci účelově. Teď přichází moment, kdy se můžu začít trošičku radovat a uvolnit se do toho roku a začít si tak jakoby pokukovat po té zábavě. Možná už teď začínám být trošičku neviditelný. Ostatní se začali také víc starat sami o sebe. No a možná teď v tom únoru nastane ten čas, kdy se začnu porozhlížet trošičku i někde jinde, co bych mohl udělat jinak, lépe, nebo pokud by mě něco jiného bavilo. Zdá se, že my jsme do toho roku 2019 vstoupili možná až trochu s přílišným, řekněme, zastavením, jako kdyby jsme skutečně měli obě nohy na brzdě a ten Zamakiel nám teď v tom únoru dává konečně svolení si tak jakoby tou cestou už jenom jet, užívat si to ne přehnaně rychle, ne přehnaně pomalu. Dává vám to smysl? A je to teď společné pro všechny znamení. Já jsem také říkal u toho Zamakiela, že je důležité vytvořit tu cestu, po které pojedeme. Takže my se tady vlastně v siderickém kompasu podíváme na to, jak se bude vyvíjet ta cesta, odkud kam se vlastně bude vinout. Takže to bude takový, řekněme, vhled napříč rokem 2019,
19, jo, co můžete tak jako očekávat. A samozřejmě, pokud byste chtěli vědět konkrétně, jo, k tomu svému znamení, co vás čeká v roce 2019, od toho vznikly koncem minulého roku tarotskopy na tento rok, takže můžete mrknout i na ně. Tady to spíš ale cítím jako na věc nějakého vašeho záměru. Jo? Máte něco v plánu, nad něčím uvažujete a teď si to chcete jenom tak jako vyšperkovat, nebo si to chcete okořenit. Jak si to chcete pomenovat, je to na vás. Tak jo, tak se na to mrkneme. Pojďme na to! Milí hadonoši, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho siderického kompasu. Já si tady míchám karty, ladím se na planety, na vás, na váš záměr. Mám tady své duchovní pomocníky pijavičky, aby nám to pomohly pročistit. No a my na to mrkneme, co vám ty karty chtějí vlastně sdělit. Tak, naleďte se na ně. Můžete získat nějaký svůj vlastní vhled z toho, co tady v kartách vyplynulo. Tak. Je to takové plné hluku, mi přijde, jako moc lidí. A je toho na vás, zdá se, už jako moc, že už nemáte sílu, fyzickou sílu, ani psychickou sílu na to některé věci řešit. Buď se vám to zdá tak komplikované, anebo nevíte, odkud vlastně máte začít. Takže vaším záměrem je vyjasnit spoustu nitek ve vašem životě. Tady máme kartu spravedlnosti a protože tady máme hledání toho čistého záměru, tak se podíváme, odkud máte začít pomocí Grožňanského mystéria. Takže karmický uzel, který nám může něco napovědět. Luno. Zajímavé je, že tady máme kartu Luna a máme tady těhotnou císařovnu. Tak, já si k tomu vezmu skript a mrkneme na to. Co nám to Luno říká? On se vlastně ptá, kde se necítíš dobře? Jak se ke všemu postavit? Co bude další krok? Záležitosti, které se týkají i druhých lidí. Takže je vidět, že to je vlastně přesně to, co jsem říkal. Tak možná bychom si měli přečíst archetypální vhled. 7 dětí a ty jsi byl nejstarší. Děvče, sestra 6 starších bratrů. Nejvíce jsi utrhoval od úst a pomyslné Luno se od tebe vzdalovalo, až se od tebe úplně oddělilo. Nezbylo ti nic jiného, než se vydat za bohatého muže. Muže, který vytáhl tebe z nouze a umožnil ti šťastný život. Pomohl nepřímo i tvé rodině, měla snažší osud. Vidím tu neustálý kontakt se 3 bratry, 3 další jsou tu po smrti. A zisk pochopení tady je. Aby si neopakoval chyby z minulosti, je důležité počítat a zasednout na to, co tě trápí, jako k vizi, kterou je třeba ukotvit ve hmotě. Reálnými rozpočty, reálnými plány. Vše ostatní by byla chiméra, za kterou se sice můžeš hnát, ale nemusíš ji vůbec dohonit. A jako doporučení tady je,
Je tu někdo, kdo by ti mohl s realistickým pohledem na věc pomoci. Vyhledávej jenom ty osoby, které ti mohou vnést do chaosu řád, pomoci ti stanovit strukturu, formulovat. Věci je třeba hodit na papír. A ve vašem životě se hrají určitou roli média, hlas veřejnosti, sociální sítě či jiné platformy. Dávejte pozor na to, co říkáte. Když se spojíte s negativní částí toho karmického uzlu, tak vám to přinese hodně velké jakoby vzteky, kolapsy, výbuchy hněvu. No a ještě mi chodí přečíst něco z karmy rodiny. Rodina má energii, která je schopna jednoho člena energeticky téměř usmrtit a zničit. Světlo se může objevit teprve, až se osvobodí duch utlačovaného. Takže jak je vidět, je tady skutečně určitá složitost, kterou vy se prokousáváte. Je vidět, že v tom hraje roli karma, minulost. Je potřeba, jak tady říkala karta Luna, se ukotvit ve věcech reálnými rozpočty. U té spravedlnosti mi chodí, ona je docela dost temná, vám ji ukážu víc zblízka, abyste přetvořili potřeby jiných lidí do nějakého řádu, do nějakých pravidel. Že budete potřebovat pomoci formulovat nějaká pravidla, která budou fungovat pro všechny, nejenom pro někoho. Je tady cítit vyčerpání, nemoc, únava, fyzické tělo, které potřebuje odpočívat. Máme tady tu císařovnu jako matku, která stojí na hřebících, je plná té negativní energie, už víme, odkud se tady bere. Jsou tady iluze a ty iluze, jak říká Luno, je potřeba podpořit reálnými propočty a reálnými vizemi. A je tady nějaký muž, který dělá rád to, co dělá, tedy může to být někdo, kdo vám může pomoci svým příkladem. Je tady královna mincí, která může pomoci, když se jí bude chtít. A pak se tady vy sami o sobě, celku šťastní, ale je vidět, že se díváte do minulosti. Možná proto to Luno vám jde jako naproti, jo, s tou informací o tom, co máte dělat. Vytáhneme tady kartu jak nahoře, tak dole. Víra. Temná noc jako princip nahoře. Krutý mráz, princip dole. To znamená, že svoji skutečnost neprožíváte úplně optimisticky. Naopak, tady procházíte nějakou temnou nocí. A syntéza je princip. Bílý strom stále stojí. Můžete si to představit jako strom, mrtvý strom, který stojí v zahradě, je zasněžený. A vy se na něj díváte z okna. A on stále stojí. A ten strom vlastně představuje vás. A to, co si musíte udržet, je ta víra. Víra, že to celé ustojíte. Nehledě na to, jestli je noc, jestli je zima, nebo jestli je zrovna parné léto a vy strádáte nedostatek vody. Ta víra vám pomůže to celé překonat. Už jste toho překonali i dost, jo? Mě chodí i s tím zdravím, takže teď jenom si ty věci přeuspořádat a spočítat. Dobře, 3 konkrétní kroky. Jestli vám já můžu dát nějakou radu, tak se to tady objeví. Co byste měli dělat? Potřebuješ na životní cestě bratra, který kráčí s tebou? Je to otázka. Je možné, že můžete mít velkou potřebu, aby vedle vás někdo byl, ale nemusí to tam být nutně jako zachránce. Jo? Vy můžete potřebovat na životní cestě někoho, kdo s vámi půjde, kdo vám poradí, ale
a nebude vás zachraňovat. Takže tam je hodně vnitřní síly, odvahy a možná i té víry. Kam vedou tvé kroky? Co znamená, je potřeba vyjasnit si tu vizi, která bude opřena o finanční rozpočet. Proč stavíš sebe do stínu a druhé do světla? Pokud máte v životě někoho, koho adorujete, koho dáváte na ten piedestal, uvědomte si, že i vy na něm můžete stát, na tom piedestalu, pokud se tam postavíte. A nebo to druhého můžete sundat z toho piedestalu. Nemusíte ho tam mít jako nějaký idol, nebo nějakého guru, nebo... není potřeba druhého stavět do světla. Konec konců, vy v tom stínu jste podle té temné noci. To neznamená, že v tom stínu nejsou i druzí. Nebo si myslíte, že temnou noc prožíváte jenom vy? Takže je to jenom po upravení toho vnímání, uvědomění se, kam jdu, kam směřuju a jak můžu toho, co chci dosáhnout. A ano, můžu potřebovat někoho, kdo mi s něčím pomůže, ale nemusí to být nutně zachránce. Můžete mít dost vnitřní síly, třeba jako Popelka a trošku štěstí. No a bude. Tak já vám budu přát, abyste naplnili svoji reálnou vizi. No a budu se těšit příště. Pa, pa.